Krásný den s Lenkou Váhalovou, se mnou už je Pavel Celta. Dobrý den. Dobrý den. A my jsme na začátku prosince, na začátku v podstatě za pár dní jsou tu Vánoce, tak se musím zeptat, jak probíhají Vánoce u Celtu. No, já se přiznám, že já už od listopadu jsem tak jako vánočně naladěný. Mám hrozně rád taky světýlka, vánoční trhy a procházení se městem. Proto jsem udělal ten vánoční song, protože mám hrozně rád Vánoce. Ale paradoxně teda dárky s Ježíškem pořizuju až jako 23. 24. Vždycky se také nechám jakože na poslední chvíli. No a jinak, ale tohle období je moje asi fakt nejoblíbenější. Takže se vždycky, možná i víc než léto, takže se vždycky na tohle období hrozně těším. A když jste byl malej kluk, hledal jste dárky po skříních? Já jsem to třeba dělala. Já se přiznám, já jsem se teď úplně vzpomněl, že já jsem vždycky myslel, že je Ježíšek, ale pamatuju si, že jsem nějak jako hrabošil právě ve skříních a našel jsem tam od Ježíška flašku na kolo. Tu sportovní, to dřív bylo hrozně, když jsme malé, tak to neměl každý jako. Dneska to máte v každém obchodě, ale dřív to bylo prostě wow, mít flašku na kolo s takovým tím dudlikem. A já jsem tam právě objevil. A v té době mi došlo, jako, že to je nějaký divný. Že jako ještě před Vánocema to mi jako takový dárek budoucí. No a pak jsem to řekl mamce, to mě strašně dala čouda, jako, že co chodím do skříně prostě. A to. No a v tu dobu mi došlo, že to bude nějaký divný s tím Ježíškem. A máte nějaké rituály, že třeba jdete na půlnoční, 24. Mm-hmm. Jo, chodíme na půlnoční. Takhle, já jsem vždycky trávil Vánoce v Děčíně s rodinou. Tam jsme chodili každý rok na půlnoční. A minulý Vánoce jsem byl na Moravě, protože mám jakoby druhou rodinu na Moravě. A tam jsme to nějak propásli minulý rok. Ale tenhle rok bych jsem zase chtěl se vrátit jako do toho tradičního, takže určitě na půlnoční. A tradice, děláme kapří polívku, kapří řízky, klasika, miluji kapří polívku, fakt to je moje nejoblíbenější. Já vím, že hodně lidí, jakože kapří polívka, ale já miluji kapří polívku. A tradice s bráchou do dneška, bráchovi 26, 27, 26, a do dneška chodíme vylízet Ježíška. Že jdeme má jako před barák a jdeme jako vyhlížet Ježíška. Teď už vlastně i s jeho synem půjdem, s malým Filipkem. Takže vždycky jdeme před barák a dokonce i minulý rok jsme, je to takový vtipný, jo. Ale my vždycky jako obíháme auto, aby nám jako ten čas jako utekl. Od malička, takže od malička vždycky, když jdeme ven, tak jako poklusem jako uděláme pár koleček kolem jako auta. Zabijíte čas vlastně. Zabijí čas, jako aby to, než ten Ježíšek jako přijde a vlastně i vyběháme tu večeři a to cukroví. Takže to je taková naše jako s bráchou, taková tradice už jako od dětství a děláme to do dneška a myslím si, že to budeme dělat asi do konce života. Vytáhnete kytaru a hrajete koledy? Ne, to nedělám. Ne, neděláte to. Vždycky spustíme, se přiznám. Možná, když to takhle jste nahodila jako takhle udičku na tohle, tak možná bych se mnou letos mohl. To není špatný nápad. Ale vždycky jako pustíme, no, nějaký klasický koledy. Nebo minimálně tu vaši vánoční, že byste dal. To bychom letos mohli buď pustit, nebo tu dám určitě. Ale vždycky pouštíme, no. A já možná i jako já jsem v takovém tom módu, že chci spíš jako klídek, že nechci hrát na kytaru, že spíš chci být takový jisto cukrový prostě a udělat si takovou jako pohodičku. Já prozradím posluchačům, že náš rozhovor předtáčíme a vy jste prozradil před natáčením, že jste se vrátil z Paříže. Co jste tam dělal? Vrátil jsem se z Paříže, já jsem tam byl svojí slečnou. Takže romantický víkend. Takže romantika, jako ještě do toho, tam tak jako průběžně dokončuju desku. Mm-hmm. Já jsem si v Paříži našel producenta, se kterým jsem tam jako průběžně pracoval na té čtvrté desce, která mi vyjde příští rok. Takže jsem jako spojil práci vlastně s láskou. Jak se hledá producent ve Francii? No, přes sociální sítě? Jo. Já jsem, když jsem tam byl, vlastně poprvé, tak jsem se dal normálně na Google The Best Producers in Paris a vyjeli mi třeba, no prostě taková stránka, mm-hmm, taková databáze producentů. A vy jste chtěl producenta z Francie? Já jsem tam trávil jako dost času, mm-hmm, a chtěl jsem změnu. Přesně v tom zvuku prostě, takže jsem si říkal, že když už tam jsem, když už tam jezdím, tak bych chtěl zkusit jako udělat produkci jakoby společně s nějakým francouzským producentem. Teď jsem vlastně takhle oslovil asi dva nebo tři a pak se mi to nějak jako vykrystalizovalo, že ten jeden mi prostě sednul jako lidsky. Teď jsem tam právě nahrával
V čem je lepší tenhle producent oproti těm předchozím? Neřekl bych lepší. Jiný. Je to prostě trošku jiný, no. Je to prostě jiný, oni mají prostě jiný to cítění. A je to prostě úplně jiný člověk a mají tam prostě jiný, jak to mám říct, prostě, no, jako... Jiný přístup? No, taky jiný přístup, ale tu hudbu prostě cítě v té Paříži zase trošku jinak. Takže to bude trošku jako jiný, ale stejně musím jako říct, že jsem pořád věrný jako svým českým producentům, se kterýma pořád spolupracuju a stejně do finále jakoby tu desku budeme dodělávat jakoby má v Čechách, jo, takže to ne, že bych jsem zběhnul jako do Francie, ale chtěl jsem zkusit takovou jako změnu. Se mnou je stále Pavel Calta a v listopadu 2020 jste vydal desku Jiná. Vlastně v koronakrizi byl na to čas? Byl na to čas právě, jo, byl, protože koncerty nebyly, takže já jsem dost psal nových songů. Já jsem právě napsal i na tu čtvrtou desku už songy do budoucna. Takže vlastně jsem toho jako docela využil a hodně jsem psal. Takže to bylo vlastně, na tohle to bylo dobrý. Samozřejmě koncerty nebyly, takže to byla ta těžká doba. Ale využil jsem to k tomu psaní. Proč se ta deska jmenuje Jiná? Tak... Je to jako jiná deska, anebo jiná ve vztahu k nějaké ženě třeba? Tak je tam single, který se jmenuje Jiná, která je o holce, která prostě byla jiná, tak proto mě vlastně odbrojila. Takže je to pojmenovaný po písničce Jiná, ale i ta deska jako je jiná než ty ostatní desky. Je víc taková dohloubky a nějaký songy jsou fakt takový i víc takový akustičtější, takže hlavně, co se budeme povídat, každá deska je jiná, vždycky musí být jiná, protože by nebyla jinak, ta nuda. Takže mi to tak přišlo jako i dobrý název po písnice a že ta deska je jako jiná, takže jsem si řekl, jo, to je dobrý název, takový zajímavý. Se mnou je stále Pavel Calta a zajímá mě teď další věc. S Luckou Bílou tvoříte nějaký další single, který by měl vyjít v lednu nebo v únoru 2022. Přesně tak. Proč Lucka Bílá? No, tak já jí mám hrozně rád. A vlastně už jsme tak jako propojený, protože ona mi křtila moje první album, Momenty. A teď to mám říct, že se máme rádi jako přátelé. Takže jste jí zavolal? A... Ne, ona vzniklo to tak, že ona mě oslovila, ještě bych sem pro ní složil píseň. A jak jsme se prostě bavili o tom, brainstormovali jsme, jako o čem by to mělo být. Ona řekla, o čem si představuješ, že ta písnička je. A já jsem jí na to konto vlastně řekl, že mám zase v šuplíku, že mám hotový už třeba 2 roky song. Mm-hmm. Pro mě hodně důležitý, pro mě hodně silný. A že to je přesně o tom, o čem ona mluví. A že by se mi ho poslal, co si o tom myslí, že to je jako duet. A ona, jo, tak pošli a uvidíme. Tak jsem jí tam poslal a ona z toho byla, můžu říct, unešená. Fakt se jí tam písnička hodně líbila a takhle vlastně spontánně to vzniklo. Takže ona, jo, už to úplně slyším, už vidím klip, už úplně jí to jakoby, ta písnička jí chytla ze srdce. Takže takhle to vlastně vzniklo. Ona mě oslovila a takhle vznikl ten duet. Takže my to máme teď nahraný klip, které teprve budeme točit. Mm-hmm. A rádi bychom to vydali souběžně s tou čtvrtou deskou příští rok, leden, únor. Možná bych to i dál na své narozky, protože mám 12. února narozeniny, tak si říkám, že... Narozeninová. Že jsem tu desku tak jako k narozeninám. Jaké to je stát s Luckou Bílou u mikrofonu? Máte trému? Ne. Tak možná jsem byl trošku nervózní. Přece jenom je to paní zpěvačka, úžasná zpěvačka, ale bylo to fakt příjemný, musím říct. Určitě jsem byl nervózní. Já jakoby před důležitýma událostma tak jsem nervózní, ale fakt jakoby jsme kamarádi a to natáčení bylo super. Už jste naznačil, že příští rok vyjde nová deska a vůbec si nejsem jistá, jestli jsme řekli název. Neřekli. S francouzským vibem. Jo. Deska se bude jmenovat nejspíš, protože ono je těžký, jakoby, protože to ještě za dlouho, já to můžu změnit. Ono se mi stalo několikrát, že jsem měl už název, jakoby, třeba deska Součást, tak jsem měl původně jmenovat Doteky, ale já jsem pak napsal spontánně nový song Součást a pak jsem to změnil na ten i song. Takže je možný, že se to ještě bude měnit, ale já mám teď složený
pro mě asi jako takový nejsilnější song, jako osobně, a jmenuje se Anděl. A je to o mojí mamce vlastně, jakoby o vzpomínkách k ní a o vztahu k ní. Je to pro mě fakt jako hodně důležitá věc. A ten song se jmenuje Anděl, protože beru, že mamka je takový jako anděl. A takže přemýšlím, že bych jsem pojmenoval i tu desku podle této písničky Anděl. A bude hodně jiná než song Mami? Bude hodně jiná. Mhm. Mami vlastně to je těsně jakoby po té události jsem to napsal hodně spontánně a je to takový jako rap, je to takový rapový beat a tohle je je to jiný úplně, je to úplně jiná písnička a i textově je to jiný. Takže asi to bude Anděl. Jaký máte názor na současné vydávání desek a teď myslím opravdu tu placku hmotnou? Jestli nestačí to dávat prostě jenom na Spotify a vydávat klipy na YouTube. Co si o tom myslíte? Já mám k tomuhle jako takový pevný názor. No, si myslím, že fakt je super mít tu desku. Že i když se jich tolik neprodá jako dřív určitě, tak pro toho umělce, pro toho autora je fakt důležitý prostě takhle si to vzít a říct, jo, tak tadyhle na tomhle prostě je kus práce, 2 roky prostě skládání a je to prostě hrozně hezký pocit pak to i pokřtít. Já prostě digitálně, hudba super, jako lidi to hrozně jedou, ale ta deska, to je pro mě o hodně důležitější, než když to jako je na Spotify někde digitálně. Já mám hrozně vždycky dobrý pocit jako z té desky, když ji držím v ruce a projíždím si pak ten buklet. Takže pro mě osobně jako je fakt důležitý vydávat desky, i když ty prodeje nejsou takový, ale já jsem zase takový typ, že já tu hudbu fakt jako dělám, mě to fakt hrozně baví, jako. Že já nejsem moc na peníze, jako. Že mě stačí prostě, když mám peníze na to, na dobré jídlo, na nějaké cestování, ale jinak jako nepotřebuju moc, nějaký jako blahobyt. Takže já neřeším nějak, jako kolik se prodala desek, já prostě řeším to, aby jsem měl dobrý pocit z té desky. Bude k ní třeba i vinyl? Že byste vydal i CDčko a k tomu třeba pár kousků? Vím, že to dělají umělci, já jsem to ještě jako nedělal, ale uvidíme asi, až bude ta deska komplet, tak jako to není špatný nápad. Jako. Určitě jsem o tom už přemýšlel a říkám si, že když ta deska, tohle pro mě byla extrémně důležitá, podle mě, už jako díky tomu názvu, díky té písničce, navíc tam je ta písnička ještě s tou Luckou, což je pro mě taky fakt jako důležitý song. Ten song je vlastně o takový jako holce nebo ženě, která prostě se jako trápí něčím, ale nakonec se řekne dost, prostě ten život je krátký na to, abych se trápila. A možná to je taky jakoby evokovaný, možná tou mamkou trošku, inspirovan trošku. A ten song je pro mě hodně hluboký, takže když ta deska pro mě byla takhle důležitá, tak možná ten vinyl by se zasloužila. Ale ještě uvidíme. Když přemýšlíte o tom, jaký single zvolit pro videoklip, tak co vyhraje? No, to je zajímavá otázka, to se mě ještě nikdo nezeptal. Je to asi prostě o nějakém rozpoložení. Je to záleží i podle mě u mě teda i na nějakým obdobím. Myslím jako, jestli je jaro, léto nebo podzim, zima, že prostě, když jsou teď třeba Vánoce, tak úplně prostě jsem se těšil, až udělal ten vánoční song. Když je léto, tak většinou vydám něco jako taky jako pozitivnějšího. To záleží na tom ročním období. A mě to záleží prostě asi, jak se probudím, no. Jak se prostě probudím a nevím, se řeknu, hele, to je tam ten song, ten mě baví hrát, ten si doma hraju na kytaru hodně, ten mě baví prostě a nějak intuitivně. Je to hodně u mě o intuici. Někdy ta intuice samozřejmě mě úplně není takový to, že člověk si řekne, jo, to bude dobrý, třeba jsem vydal song Lásko. A to jsem si říkal, jo, a to jsem se schovávala rok v šupliku, protože jsem si říkal, to bude skvělý prostě, takový jako funky, kytary prostě, taky úplně něco jiného do takového R&Bčka. Fakt jenom jsem hrozně bavil a najednou jsem to vydal a nic? A neříkám, že nic, ale rozhodně to neudělalo prostě díru do světa. Takže opravdu u těch písniček člověk nikdy jako neví, no, že vydal jsem zase písničku nějakou třeba nějakou jinou, o které jsem si říkal, jo, tak třeba Terapeut. Tak jsem vydal Terapeuta a říkal, jo, to bude takový dobrý na léto, ale rozhodně jsem jako do toho nevkládal nějaký naděje a hrozně se to chytlo, takže ono fakt jako záleží. Možná je to i tím, že když člověk jako to tak jako nechá plynout a jako neříká si, jo, tohle bude dobrý a řekne si, hele, dobrý, prostě udělal jsem pro to maximum a nechá to tak jako plynout,
tak si myslím, že to pak jako, to pak přijde, no. Když už jste začal mluvit o mamince, tak mě zaujala jedna věc, že jste říkal, že když jste začínal se zpěvem, tak vám občas řekl, že zpíváte falešně a že to úplně nevidí. No. Jak jste se s tím tehdy potýkal? No jako... Mě by to asi sundalo. Spatně, mě to sundalo. Mamka byla hodně upřímná, ale což jako... A neřekl jste jí někdy zpětně, že vás to tehdy trošku zranilo? Nepamatuju si, jestli se mi to stačilo říct. Možná, že ne, protože mě se rozjela vlastně ta kariéra až jakoby, až později, takže jsem jí to asi jako neřekl, ale ona měla pravdu prostě, ona byla hrozně upřímná a ona to neřekla nějak hnusně, ale řekla mi to spíš takým stylem Pavlíku, ale ještě to tam jako není, ještě jako, je to, zpíváš jako falešně, to víte, že mě to mrzelo. Ale zase mě to na jednu stranu jako motivovalo, takže já jsem měl tu, že jsem prostě to nevzdával, že jsem prostě každý den doma zpíval na karaoke, když jsem ještě si neskládal moc svoje věci, tak jsem zpíval karaoke, písničky a pak vlastně jsem začal zpívat v 15, 16 se swingovým orchestrem a potom jsem mě pozval právě na svůj první koncert, jakože ever, bylo to v Mimoni, bylo to jako večer Chicago. Takže jsem tam sjeli různý jako swingový big bandy, já jsem zpíval právě s takovým big bandem swing a jazz a různý z celé republiky jsem tam sjeli tyhle ty big bandy a tyhle ty orchestry a pozval jsem mamku s tátou a pamatuju si, že mamka, já to mám tohle po ní, že já moc neumím se přetvařovat, že když jsem prostě, když jsem takový rozvyklaný, tak to na mě pozná někdo, když jsem naštvaný, tak to někdo na mě pozná. A nemůžu se moc přetvařovat a mamka byla taky taková. Takže byla taková jako, já jsem to na ní viděl, že jako takový ten vibe měla, že Pavlíku jako fakt jako to dáš, jo. Fakt to jako zvládneš. A já jsem to z ní cítil hrozně, jak jsem si říkal, tyjo, to víte, že jsem měl nervy. No ale právě jsem pak odspíval a to je právě taková ta moje jakoby vzpomínka, kterou jako dost uvádím jako taková moje jako taková nejemotivnější s mamkou, že ona právě potom, když jsem dospíval, tak já jsem nevěděl, jsem si říkal, tak co mi asi řekne mamka. A já jsem právě dospíval a šel jsem pak za ní a mamka měla úplně slzy v očích a říkala mi úplně jakože Pavlíku, to byl ty, to, jako, to je neskutečný, to, co jsi tam předvedl, jako, to bylo neskutečný a úplně, jako ona sama byla překvapená a tyjo, to mě úplně jako tak rozsekalo, že mi to jako i že mi to úplně dostalo do takových emocí. Takže to mě jako vlastně motivovalo dál zpívat. Vy jste potom začal skládat svoje věci a kdy přišel takový ten zlom, kdy jste ucítil, že to lidi baví. Já nechci použít větu, že jste začal být slavný, to mi přijde takové plitké, ale kdy jste pocítil to, že to funguje, že to prostě lidi baví. Tak já jsem to poprvé asi ucítil asi u songu Naštěstí. Já jsem vydal první jako svůj debutový klip ve Hvězdách. To bylo jako fajn. A pak jsem vydal Naštěstí a Zrska. Tak po těchto dvou songách. Samozřejmě pak ten terapeut to udělal úplně jako, že takovou jako, toto poslalo jako úplně jako vejš ještě, ale Naštěstí a Zrska. Tak to jsem si najednou, to jsem viděl na těch koncertech, že najednou začal jsem mít víc koncertů a lidi to začali hrozně, jakoby, hrozně bavit. Takže u těchto dvou songů, no, takovýhle jako pozitivní songy. A hezká závěrečná otázka, co byste chtěl ještě zvládnout? Co byste chtěl dokázat? Vyprodat O2 arenu třeba. Tak jako určitě to by se mi taky líbilo. To je určitě, to by se líbilo asi každému umělci a jednou bych rád to probnul. Ale není to takový, že by se na to mohl pěl, že to je můj cíl prostě. Můj cíl je asi pořád jako mít o čem zpívat, o čem psát. A mít ty koncerty a být jako, ono to zní fakt jako kliše, ale být prostě jako spokojený sám se sebou, být vyrovnaný a být prostě v pohodě. A asi můj takovej největší cíl, tak je mít prostě rodinu, no. Do budoucna. Chtěl mít prostě rodinu a být spokojený a do toho dělat hudbu a mít nějaký prostě pěkný baráček a takový jako rodinný život, prostě jako spokojený, tak to je takový můj sen, tak třeba někdy. Já vám moc děkuju za rozhovor. A ještě mě napadá, když se úplně rozloučíme, že byste nám zahrál, když už tady máte kytaru. Tak jo.
lásko, já vím, dělám chyby, ale to bych nebyl já. Byť je to občas se mnou dost těžký, ale aspoň už mě znáš. Přes ty úskalí, jsme to ustáli. Půjdu s tebou až tam, kde začínáme vnímat, že tu jsme jen my dva, že láska není šachmat. Půjdu s tebou až tam, kde není proč utíkat, můžeš se mnou počítat. Oh. Lásko, já vím, nejsem ideál, ale pořád učím se. Slzy v srdce bolí tluče a dýchat pořád chce. Cesty úskalí, jsme to ustáli. Půjdu s tebou až tam, kde začínáme vnímat, že tu jsme jen my dva, že láska není šachmat. Půjdu s tebou až tam, kde není proč utíkat, můžeš se mnou počítat. Oh. Jsme to my, noci probdělí, můžeme si povídat o čemkoliv, nerad bych tě ztratil, vždy to víš. Jsme to my, noci probdělí, řekl jsem ti, ať se stane cokoliv, nerad bych to všechno zničil, chci tě mít. Půjdu s tebou až tam, kde začínáme vnímat, že tu jsme jen my dva, že láska není šachmat. Půjdu s tebou až tam, kde není proč utíkat, můžeš se mnou počítat. Můžeš se mnou počítat. Mým dnešním hostem byl zpěvák Pavel Celta. Moc děkuju za rozhovor. Já taky moc děkuju.